ti můžu udělat špatné. To je špatné, vole, co letí? Padr to letí. A já se... Víš, jaký je rok? Vím, který je. Jaký? 29. To tě 24. Rok je 29. 29. To je rok? 2000. 24 je to rok. Jo. Těžko go přijde 29. Hej, je 29. Tady je v principě, tady je 24. 24, co myslím, můžeme tady, vole. Hej, ty můžeš tady, vole, 24. Ahoj. Teďka je rok 2004. Ano, to může ořít on. No, ale je to pravda. To může ořít on 24. To může ořít tady pan master, může ořít 24. Víš co, já to mám pivku monio skřupo, dobré. Jo, tak si jdeš kurvat, to bys super. Hej, o co ti je? O princip, že máš tady princip, že ty můžeš mít víno nebo to. Hej, to tam můžeš tady, vole, bonus. Vážka, já si zakořím. Zakus. Možná. Zakusy. Oheň. Zakusy. Kolik si zakusy? Zakusy. Zakusy. No zakusy. No zakusy. No zakusy, kolik? Zakusy, kolik? Zakusy, kolik, kurva, zakusy, kolik? Zakusy, kurva, kolik? Zakusy. Hej. Jako hej, nezakusíš. Za kolik tu budem? Kolik zakusíš? Hej, jaký zakusíš? Chceš potáhnout? Je to. Za kolik zakusíš? Za kolik bude? Za kolik si nic nebude bavit? Hej, nepíchaš si perník? Nebo herák? Jsi blázen? Hej, jsi blázen? To je moc slabé na tebe, že? Hej, ty jsi blázen? Proč? Jsi blázen nebo to jsi? Špíkal mítku, vole. Fakt jsi blázen. Jsi jenom kluk, jsi blázen?